bacha, dva, pravá, dva, levá, do, pět, pravá, utáhne, neřeš. Do, pět, pravá. Do, dva, levá. Přes, skok, do, dva, pravá. Do, přes, skok, a dva, levá. 30, pět, pravá. A, dva, pravá. Do, dva, levá. A, dva, pravá. Dva, levá. Do, levá. Táhne. A, pět, pravá. Levá. Do, sedm, levá, utáhne. A, sedm, pravá. A, pět, pravá. A, dva, levá. Do, pět, levá, otevře. 30, pět, pravá. A, čtyři, pravá. Levá. Pět, levá. Pět, pravá. Neřeš. 50. 7, levá. 50. 3, pravá. Utáhne. A, 3, pravá. Pravá. Dva, levá. Utáhne. Do, dva, levá. A, tři, levá. Do, bacha. Přes, horizont. A, dva, levá. Do, čtyři, pravá. Post, 30. Pozor. Přes, skok. 4, pravá. Neřeš. 50. 4, levá, do, 7, pravá, neřeš. Do, a levá. A, 5, pravá. 4, levá. A, 2, pravá. 2, levá. Do, 3, levá. 30, 7, levá. 50, 7, pravá. A, 3, levá, otevře. 5, pravá. 50. 2, levá. A, 2, levá. Do, 3, levá. 2, pravá. 30, 3, pravá. Do, přes, skok. A, 2, levá. Do, přes, horizont. A, 2, pravá. 30, 8, pravá. A, 3, levá. Utáhne. A, přes, horizont. A, 5, pravá. 50. Horizont, 50, 7, levá, a, 2, pravá, do, 2, levá, a, 2, pravá, 7, pravá, a, 2, levá, OK. Levá. Do, dva, pravá. Čtyři,
prava. Do, dva, leva. Do, dva, prava. Do, dva, prava. A pět, leva. A čtyři, leva. Do, šest, horizont. Do, sedm, prava. A dva, leva. A dva, prava. A pět, leva. Utáhne, most. A tři, prava. A pět, leva. Utáhne. Stop. Dva, prava. A pět, leva. A dva, prava. Do, pět, leva. A dva, prava. Stop. Pět, prava. Neřeš. Do, dva, prava. 30. Pět, leva. Neřeš. 30. Přes. Horizont. 50. Pět, prava. 50. Dva, prava. A dva, leva. Pět, leva. 30. Dva, prava. Do, dva, leva. 30, dva, leva. A dva, leva. Utáhne. Do, dva, leva. 30, sedm, prava. 30, přes. Horizont. Do, sedm, prava. A sedm, leva. 30, sedm, leva. Stop. Moc dlouhá. Pět, pravá. Do, pět, levá. Utáhne. A tři, pravá. Do, tři, levá. Neřeš. A dva, pravá. Do, dva, levá. Utáhne. 70. Čtyři, levá. 30, pět, pravá. 50. Dva, levá. Do, pět, levá. Úzká. Do, sedm, pravá. 50. Dva, pravá. 70. Pět, pravá. 30, sedm, levá. A sedm, pravá. 70. Dva, levá. A pravá. Do, pět, levá. Utáhne. Stop. Sedm, pravá. A dva, pravá. Utáhne. Dva, levá. 120. Dva, pravá. A čtyři. Levá. A dva, pravá. 30, pět, pravá. 30, tři, levá. Utáhne. OK. Pět, levá. 30, dva, levá.
do, dva, leva a čtyři, prava, neřeš, do, dva, leva a dva, prava. Čtyři, leva. Pět, leva, utáhne. A úzká. Do, dva, leva. Do, dva, leva. A dva, leva. Do, dva, pravá. Čtyři, leva, úzká. Třicet, pět, leva. A dva, pravá. Do, přes, skok, do, přes, skok, a dva, pravá, a dva, levá, 50, okej. Okay.